Ahoj, děti. Podíváme se na kapitolu 8, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš. Co budeme psát? Budeme psát číslici 8. Tak, kde budeme začínat? Tady, na šipce, přikázaný směr jízdy. Tak, tam začnu, točím překřížím, dolní část překřížím, horní, ale tady se nezastavím, ale napojím. Takže ještě jednou, osmička, tak ještě jednou a napojím. Tak. Zkoušejte to víckrát, dokážete krásně napsat osmičku. No a podíváme se na hodiny. Velká ručička nahoru, čili to bude celá hodina a malá ručička na osmičku. Takže je 8 hodin na těchto ručičkových hodinách a stejný čas ukazují i digitální hodiny 8.00. Přes 8, 8 hodin není žádná minuta, je celých 8 hodin. Takže jsme si ukázali, jak se píše číslice 8, a víme, jak vypadá na ručičkových a digitálních hodinách, když je 8 hodin.